There are many today. Mnozí dnes. They think that it's okay. Si myslí, že je v pořádku. For us as Seventh-day Adventists. Když my jako Adventisté sedmého dne. To be uniting with our Christian brothers and sisters. Se budeme sjednocovat s našimi křesťanskými bratry a sestrami. Because we all believe in Jesus. Protože my přece všichni věříme v Ježíše. And we all want to see people saved in the kingdom of heaven. A my všichni chceme vidět lidi spasené v nebi. And although it is extremely true. A i když to je extrémně pravda. That we must love all men. Že musíme milovat všechny lidi. And we should be friends of all people. A měli bychom být přátelé všech lidí. Because we want to win everybody to Jesus. Protože toužíme přivést každého k Ježíši. God has not called us. Bůh nás nepovolal. To unite in faith. Abychom se sjednocovali ve víře. To unite in ministry. A ve službě. With those. S těmi. Of various different denominations. Kteří mají jiné denominace. We're actually warned against ecumenicism. Ve skutečnosti nás Bůh varuje proti ekumeně. In the book of Isaiah chapter 4. V Izajáši v kapitole 4. For we are told. Je tam řečeno. That the ecumenical movement. Že toto ekumenické hnutí. Will be something that is going forward with power. Bude něco velké síly. At the very time. Právě v době. When God is perfecting his character and his people. Když Bůh bude zdokonalovat charakter svého lidu. And seeking to seal them. A bude toužit je zapečetit. For his second coming. Pro jeho druhý příchod. We're told in Isaiah 4 and verse 1. Izajáši 4:1. And in that day. Je řečeno, že v ten den. Seven women shall take hold of one man. Se sedm žen chytí jednoho muže. And shall say. A řeknou. We will eat our own bread. Budeme jíst vlastní chléb. And wear our own apparel. A odívat se vlastními šaty. Only let us be called by thy name. Jenom ať se jmenujeme tvým jménem. To take away our reproach. Zbav nás naší potupy. A woman in Bible prophecy is a symbol of a church. Žena v biblickém proroctví je symbolem církve. In Jeremiah 6 and verse 2. O Jeremiáši 6:2. The Bible tells us. Nám Bible říká. I've likened the daughter of Zion unto a comely and delicate woman. Připodobnil jsem dceru sionskou k jemné ctěné ženě. In 2 Corinthians 11 and verse 3. 2. Korinským 11:3. The apostle Paul said. Apoštol Pavel říká. I'm jealous over you with a godly jealousy. Žárlím na vás božskou žárlivostí. For I have espoused you unto one husband. Protože jsem vás zasnoubil jednomu muži. That I might present you as a chaste virgin to Christ. Abych vás mohl představit jako čistou panu pro Krista. So these women in Isaiah 4 verse 1. A tak tyto ženy u Izajáše 4:1. Are symbolic of churches. Jsou symbolikou církví. The number 7 is used there. To číslo 7 je tam použito. To let us see how they will be in perfect union. Aby nám ukázalo, že mezi nimi bude dokonalá jednota. And they will all be saying. A oni všichni budou říkat. We will eat our own bread. Budeme jíst svůj vlastní chléb. But what do they mean by this? A co tím myslí? Well, Jesus told us. Ježíš nám řekl. In the book of John 6 and verse 48. U Jana 6:48. I am the bread of life. Já jsem ten chléb života. And this very same Jesus. A ten stejný Ježíš. Who is the bread of life. Který je chlebem života. According to John chapter 1 and verse 1. Podle Jana 1:1. Is the word of God. Je tím slovem Božím. This is important for us to understand. A to je pro nás důležité. Because the Bible tells us. Protože Bible nám říká. In Romans 10 and verse 17. O Římanům 10:17. That faith comes by hearing. Že víra přichází ze slyšení. And hearing by the word of God. A slyšení z Božího slova. So when these women. A tak tedy když tyto ženy. Or the churches. Nebo církve. Are saying. Říkají. We will eat our own bread. Budeme jíst vlastní chléb. They are literally declaring. Tak doslova říkají. We will all continue to live. My všichni budeme si žít. By our distinct beliefs. Podle našich specifických věrouk. We will all continue to hold on to. My budeme pokračovat. Our systems of faith. V našich systémech věrouky. And we will wear our own apparel. A budeme nosit
naše vlastní oblečení. Well, what do they mean by this? A co tím myslí? Well, Jesus says to his last day church. Pán Ježíš říká své církvi v době konce. Laodicea. Laodice. In the book of Revelation chapter 3. Ve Zjevení 3. I counsel of thee to buy of me gold tried in the fire that thou mayest be rich. Radím ti, kup si ode mě zlato vyzkoušené ohněm, aby si zbohatl. And white raiment. A bílý oděv. That thou mayest be clothed. Aby si byl přikryt. And that the shame of thy nakedness does not appear. Aby nebyla zjevena hanba tvé nahoty. Jesus offers to us. Ježíš nám nabízí. White apparel. Bílý oděv. White raiment. Bílý šat. And this white raiment. A tento bílý šat. According to Revelation 19:8. Podle Zjevení 19:8. Is his righteousness. Je jeho spravedlnost. So these churches in the last days. A tak tyto církve v době konce. That will come together in ecumenical union. Které se spojí v ekumenické jednotě. They will say, we'll maintain our different faiths. Budou říkat, my si zachováme svoji specifickou víru. And we'll continue to teach. A budeme pokračovat v učení. Our standards of righteousness. Našich standardů spravedlnosti. But let us all be called by the name of Jesus. Ale budeme se všichni jmenovat Ježíšovým jménem. It sounds so beautiful. Zní to nádherně. But it's a deception of Satan. Ale je to satanový podvod. The Bible tells us. A Bible nám v tom říká. In Isaiah 4 and verse 1 and 2. O Izajáše 4, 1 a 2. That as this ecumenical union will be coming together. Že jak tato ekumenická jednota se bude spojovat. It says in that day. V ten den. The branch of the Lord. Ta větvička Boží. Shall be beautiful and glorious. Bude nádherná a slavná. And you should know what the branch of the Lord is. A vy už byste měli vědět, co je tou větvičkou Boží. Because Jesus told us in John chapter 15 and verse 5. Protože Ježíš nám řekl u Jana 15:5. I am the vine. Já jsem ten kmen. Ye are the branches. A vy jste ty větvičky. God's true people. Boží skutečný lid. Will not be connecting with this ecumenical union. Se nebude spojovat s tou ekumenickou jednotou. They will not simply seek to be called by the name of Jesus. Oni nebudou jenom hledat, aby se jmenovali podle Ježíše. So that they appear to be accepted by heaven. Aby to vypadalo, že jsou přijati nebe. Knowing truth. Znát pravdu. Their lives will be covered in Christ Jesus. Znamená, že jejich život bude přikryt Ježíšovým životem. They will be filled with the Spirit of God. Budou naplněni Duchem Božím. They will be partakers of the life of Christ. Budou účastníky Kristova života. The same way. Stejně tak. That a branch. Jako větev. Partakes of the life. Se účastní a přijímá ten život. That originates in the vine. Který má svůj původ v kmeni. God is going to have a people. Bůh bude mít lid. That will stand distinct and peculiar. Který bude stát jedinečný, svatý. While the world is coming together. Odlišný, zatímco svět se bude spojovat v různých jiných naukách. Even the popular Christian denominations. I populární křesťanské denominace. In a false revival. V falešných probuzeneckých hnutích. In an ecumenical union. A ekumenické jednotě. That is not endorsed by heaven. Která není vedená nebe. God is looking for some Hananias, Mishaels, and Azariahs. Bůh hledá ty Hananiáše, Micháše a Azariáše. That will not drink the wine of Babylon. Kteří nebudou pít víno Babylonu. And will stand up for the truth. A budou stát pro pravdu. When everyone else. Když všichni ostatní. Is bowing down. Se budou klanět. To the image. Obraz. That will be set up by Satan. Který bude nastolen ďáblem. May God help us to be faithful. Kéž nám Pán pomůže být věrnými. Even when the heavens fall. I kdyby nebesa padla. And whether you like it or not. Ať se vám to líbí nebo ne. The truth is the truth. Pravda je pravda.